7. díl Být zachráněn a ne podveden. Být zachráněn a ne podveden. V tomto světě klamu a podvodu se pochopitelně objeví i podvod o druhém Kristově příchodu. Satan světu předkládá jiná učení než ta, založená na boží pravdě, zapsané v Bibli. Podvod v mimokřesťanské oblasti bude spočívat v tom, že Kristus údajně přijde ve formě nějakého vědomí, jakože zde na zem přijde Kristovo vědomí. Podvod v křesťanské oblasti je zase zasažen jiným podvodem, kde jde o tajné vytržení, aby křesťané nemuseli projít dobou soužení. Jisté je, že jediný způsob, jak nebýt podveden, je znalost božích pravd zapsaných v Bibli. Bez Bible nemáme šanci obstát ve světě klamu a podvodu. Proto také sama Bible uvádí jasnou a nenapodobitelnou podobu toho, jak skutečný pravý Kristův příchod bude vypadat. Musí být naplněny všechny tyto uvedené znaky. První znak: Ježíš přijde osobně v doprovodu andělů. Bible uvádí doslovný příchod, ne pouze nějaké obrazné či symbolické vyjádření. Ježíšův druhý příchod bude osobní a stejně viditelný jako jeho na nebe vstoupení. Druhý znak: Ježíš přijde viditelně i slyšitelně. Jeho příchod bude celosvětovou událostí, která bude viditelnou i slyšitelnou pro všechny obyvatele země. Nepřijde tajně a ani se nezjeví jen nějaké třeba vyvolené skupině lidí. Nebude to nějaký vnitřní a neviditelný prožitek jednotlivce či skupiny lidí, ale skutečné setkání s viditelnou osobou. Třetí znak: Ježíš při svém příchodu nevstoupí na zem. Ježíš při svém příchodu zůstane v ovzduší nad naší zemí. Nesestoupí na ni, aby po ní chodil. Nebude konat žádná shromáždění a nebude mít žádné proslovy, ani předávat nějaká učení. Čtvrtý znak: Ježíš při svém příchodu zachrání boží lid. Mrtví, kteří žili tak, že tím získali záchranu pro věčný život, budou vzkříšeni a živí, kteří také budou zachráněni, budou spolu se vzkříšenými uchváceni do oblaků za Ježíšem. Pátý znak: Život na této zemi zanikne. Po zachránění Bohu věrných lidí, kteří budou uchváceni do oblaků za Ježíšem, nastane na zemi prázdnota. Zachránění lidé z této země odejdou, bezbožní lidé zemřou a země bude pustá. Po dovršení tisíciletého období nastane čas konečného soudu a pak tento současný svět definitivně skončí. Zachránění budou na věčnosti v zemi nové. Toto vše je důležité si pamatovat, abyste nebyli podvedeni. Tímto končí pořad s názvem Závěr dějin.